Ochrana klimatu není jen snižování emisí CO2. Respekt k přírodě, to znamená jak méně skleníkových plynů a nižší využití energií, tak i každodenní šetrné hospodaření v krajině. Půda s organickým podílem, zdravé lesy zadržující přívalové deště a další drobné prvky nejlépe zajistí vodu v krajině. Podpoříme také zelené střechy a kořenové čistírny odpadních vod. Nespoléhejme na obří vybetonované nádrže. Krajinotvorné prvky zvýší pestrost krajiny. Vytvářejme jen nezbytně nutný odpad. Nejlepší odpad je ten, který nevznikne. Výrobky musí vznikat s ohledem na možnost jejich recyklace. Podpoříme projekty zaměřené na rozvoj oběhové ekonomiky, která vytváří minimum odpadu a je šetrná k životnímu prostředí. Podpoříme lokální zemědělce při zásobování školních jídelen, nemocnic nebo v sociálních zařízeních. Podpoříme českou ekonomiku a místní producenty v době, kdy to nejvíc potřebují. Máme šanci změnit budoucnost. Sledujte Piráty na voda.piráti.cz.